Yukon, Oklahoma. Ne, s řekou Yukon na Aljašce nemá tohle místo nic společného. Pro nás Čechy, Moravany a Slezany je ale tohle 20-tisícové město zajímavé přinejmenším tím, že se tady od 19. století usazovali hlavně rolníci ze zemí Koruny České. Dodnes o tom svědčí bohatý krajanský život. Moje matka se narodila v Československu. Otec byl Čech, ale narodil se už tady v Americe. I když se tady k českým předkům hrdě hlásí velká část místních obyvatel, češtinu tady nečekejte. I jména už si často místní poameričtili. Milo Šídek. Miloš Hedek. Česky to bývalo Miloš Žídek. Vyrostl jsem kousek jižně od Yukonu. Pracoval jsem tam na farmě babičky a mého strýce. Všechno něco stojí. I provoz českého domu. Elektřina, otop samozřejmě nejsou zadarmo. Aby si na to česká komunita vydělala, peče každý rok desítky tisíc koláčů na prodej. Tady dávám dohromady všechny přísady do těsta. Začnu tím, že si odměřím mléko a dám ho tady do toho hrnce. Pak ho zahřeju, aby mohly začít pracovat kvasnice. Tady mám vejce, cukr a sůl, mouku a kvasnice. Když už to mám všechno připravené, promístím to v tomhle velkém mixéru, pustím ho naplno a až všechno pořádně uhněte, přidávám mouku, až těsto přestane být lepkavé. Vychladnou tak za půl hodiny. Potom je zabalíme na plastikových tácích. Na jeden jich dáváme 12. Tyhle jsou s malinami a s mákem. And then this is the first door. And then this is where we are starting to fill them. Zabalené a označené táci z koláči dáváme sem do mrazáku. Postupně ho zaplníme. Až přijde čas, koláče se rozmrazí, dopečou a prodají tisícovkám návštěvníků českého festivalu. Je to odkaz, který jsem dostal od předků. Chci, aby takové tradice přežívaly. Zdůrazňuje paní Tršová, že takhle získaný výdělek neputuje nikomu do kapsy. Pomáhá jukonským krajanům udržovat z vlastních prostředků bez pomoci staré vlasti kulturní dědictví, které i po generacích považují zdejší Češi, Moravané nebo Slezané pořád za důležité. Vít Pohanka, Český rozhlas, Yukon, Oklahoma.